Představte si věž z Jengy. Už je postavená, stojí si tam takhle krásně. Všechno v ní funguje a drží přesně tak, jak má. Což je taky důvod, proč se celá nerozpadá. Jenže stačí vytáhnout doslova jediný dílek a celá ta konstrukce se v tu chvíli zhroutí jako domeček z karet. Ve fotbale existuje úplně to samé. Teda vlastně existoval člověk, na kterém stála jedna z největších reprezentací a zároveň největší klub v historii fotbalu. Když byl ještě na hřišti, nikdo ho vlastně ani nevnímal. Nějakou dobu všichni dokonce tvrdili, že je úplně zbytečný. Že akorát brzdí hru a nedělá vůbec žádný rozdíl. Lidi ho začali registrovat až v poslední sezóně jeho profesionální kariéry. A v tu samou chvíli si konečně všichni uvědomili, jak obrovskou roli v tom týmovém ekosystému vlastně hraje. No a stačilo, aby odešel a celá ta konstrukce se okamžitě sesypala. Toni Kroos byl přesně tím dílkem. Na jeho schopnostech byly týmy tolik závislé, že se z jeho odchodu nedokážu zpamatovat dodnes. Bez něj se německá repre v roce 2022 totálně strapnila na mistrovství světa a v žebříčku FIFA spadla až na 16. místo. Pak se ale Kroos vrátil na domácí euro a hned s ním vypadali Němci zase jako jedni z hlavních favoritů turnaje. Jenže to nevyšlo a on skončil definitivně. A zase bez něj nové mistrovství světa a další ostudný konec. Tentokrát dokonce s Paraguayí. No a co se týče madridského Realu, s ním ten klub sbíral jednu ligu mistrů za druhou a trofeje zvedal nad hlavu úplně každou sezónu. Jenže jakmile to u nich zabalil, Real Madrid tak nějak skončil taky. Ani jedna trofej za 2 roky, rozbitá hra a to i přes ty nejhlasitější posily. Tohle všechno je Toni Kroos. Nebyl sice nejvíc vidět, nebyl středem mediální pozornosti, nebyl nejrychlejší ani nejsilnější, ale byl tak neskutečně důležitý, že se ta jeho hodnota dá jen těžko docenit. Až když odešel, všichni doopravdy pochopili, jak obrovský článek týmu vlastně ztratili. Zatímco ostatní udělovali svou rychlostí nebo parádním driblinkem, on stavil svou hru na něčem mnohem nenápadnějším. Na přehledu na hřišti, na prostém klidu a herní inteligenci. Bylo mu pouhých 17 let, když poprvé naskočil do profesionálního fotbalu za bavorský Bayern a stal se tak vůbec nejmladším hráčem v klubové historii. Stačilo jen pár minut na hřišti a hned poslal luxusní přihrávku na Miroslava Klóseho, po které přidal ještě jednu, čímž pomohl Klósemu zkompletovat hat-trick. Takhle vypadal jeho debut v německé lize. Start v poháru UEFA byl ale ještě o level dál a působil snad ještě víc velkolepě. Zase šel na hřiště jako náhradník, opět nahrával Klósemu a v 94. minutě pak zařídil týmu vítězství gólem z přímého kopu. Ze začátku to vypadalo jako skvělé nakopnutí pro start legendární kariéry v Bayernu, ale ve skutečnosti to byl začátek dlouhého boje o obyčejný respekt. Navzdory jeho obrovskému talentu v něm totiž v Mnichově budoucích hvězdu prostě neviděli. Přišel jim až moc pomalý, moc nenápadný na to, aby z něj byla hvězda, byl až moc obyčejnej. V německém fotbale, který je vyhlášený svou dravostí, rychlosti a přímočarosti, prostě Kroosovy přednosti zrovna dvakrát nevynikaly. A i když tehdy ovládl světový šampionát do 17 let, kdy si odnesl cenu pro nejlepšího hráče a všechny úplně posadil na zadek, v žebříčku největších talentů své generace skončil až na 27. místě. Přednost před ním tenkrát dostali borci jako Angel Di Maria, Giovanni Dos Santos nebo Alexandre Pato. Jeho geniální talent zůstal přehlížený přesně proto, že nezapadal do šablony, po které šly média. V Bayernu to bylo úplně to samé. Jenom pár lidí ho dokázalo ocenit, ale většina ho prostě ignorovala. Vedení klubu raději sázelo na výbušnější typy hráčů a tak se nakonec v Mnichově rozhodli poslat ho na hostování do Leverkusenu. Ne proto, že by mu chyběl fotbalový ale spíš proto, že prostě netušili, co dál s ním. Pro Kroose to byla jasná a ostrá zpráva. Ještě na to nemáš a možná ani nikdy mít nebudeš. Uvnitř sebe ale Toni věděl líp než kdokoliv jiný, co v něm je. Nemusel běhat rychleji než ostatní, ani obcházet po 5 hráčích najednou. Věřil zkrátka v jinou stránku fotbalu, kterou spousta lidí přehlížela. V obyčejný herní mozek a inteligenci. Nakonec totiž platí, že nejrychlejší věci na hřišti je pořád míč. V Leverkusenu našel Toni Kroos přesně to, co mu v Mnichově tak chybělo. Důvěru. Poprvé v kariéře mu manažer naprosto věřil a viděl v něm čirý talent. Jupp Heynckes, kterému bylo souzeno sehrát v jeho životě klíčovou roli, si po svém příchodu do Leverkusenu hned všiml věcí, které všichni ostatní ignorovali. Kroosovi bylo pouhých 19 let, když mu svěřením středu hřiště dali pod palec hru celého týmu. Už nemusel čekat na svou šanci někde na lavičce. Konec dokazování vlastní hodnoty jenom na trénincích. Od té chvíle se veškerá útočná hra točila kolem tohohle mladíka, který ale musel každý víkend dokazovat na hřišti to, co v něm opravdu je. No a on to bez pochyby dokazoval. V sezóně 2009 až 10
Kroos doslova rozkvetl. Mezi 16. a 20. kolem nasázel 5 gólů a přidal 4 asistence, díky čemuž dvakrát v řadě vyhrál cenu pro hráče měsíce. Na konci ročníku svítilo na jeho kontě 9 tref a 12 nahrávek ve všech soutěžích. Na mladíka naprosto šílené statistiky, obzvlášť když vezmeme v potaz, že nenastupoval na svém obvyklém postu, ale v levé záloze. Heinz totiž preferoval rozestavení 4-4-2. Kromě samotných čísel ale nejvíc udivoval způsob, jakým dokázal řídit hru. Nikdy nekopnul do míče jen tak bez myšlenky. Každá přihrávka měla jasný účel a každý pohyb otevíral prostor na hřišti, kterého si nikdo jiný ani nevšiml. V Leverkusenu si Kroos právě našel styl, který se stal rukopisem celé jeho budoucí kariéry. Z levého křídla si neustále zbíjal do středu hřiště. Fungoval jako lidský metronom. Přesně věděl, kdy hru zabrzdit, kdy naopak vyrazit dopředu a kdy vyslat tu správnou přihrávku, která rozstupuje soupeřovou obranu na kousky. Jeho efektivita byla sice skvělá, ale na tehdejší svět, který žil hlavně z efektu a show, možná až moc nenápadná. Přitom jde o hráče s neskutečnou odolností. Zvládne v pohodě odehrát přes 60 zápasů za sezónu. Nikdy nevynechá a prakticky si nezraní. Hraje v pařáku, v mrazu, v lijáku i v silném větru. Je připravený naprosto kdykoliv a za jakýchkoliv podmínek. Nepotřeboval, aby mu lidi pěli oslavné písně. Nestal o zářiva světla reflektoru, ani o zlaté míče. A to vlastně dokonale vystihuje celou jeho kariéru i životní filozofii. Kroos vždycky dává najevo, že pro něj nějaký zlatý míč vlastně vůbec nic neznamená. Ale vraťme se zpátky k jeho příběhu, protože on se v té době vrátil do Mnichovu. Už to nebyl jenom nadějný mladík, ale vyrostl z něj hotový playmaker s takovou vyspělostí a přesností, jakou v Evropě disponovalo jenom pár záložníků. Pohled okolí se ale pořád nezměnil. Klub dál tlačil do popředí hlavně efektní hvězdy jako Franka Ribériho nebo Ariana Robena. Kroos se přitom taky nenápadně usadil v základní sestavě. Ne kvůli nějakým tričkům pro diváky, ze kterých vypadaly na zadek, ale proto, že ovládal ty drobné, přehlížené detaily, které nakonec rozhodují zápas. V jeho prospěch hrál i příchod Heinze do Bayernu, který mu věřil už v Leverkusenu, takže konečně našel své pevné místo. Společně s Bastianem vytvořili naprosto dokonalou záložní řadu. Zatímco Bastian čistil prostor a chránil obranu, Kroos dělal to, v čem byl absolutně nejlepší. Četl hru několik kroků dopředu, diktoval tempo a propojoval každý pohyb spoluhráčů na hřišti. Vzestup tehdejšího Bayernu nestal jen na rychlých křídlech nebo zabijáckých útočnících. Šlo hlavně o kontrolu, držení míče, totální dominanci nad soupeřem a trpělivé bušení do obrany, dokud se nezhroutí. Srdcem téhle kontroly byl právě Kroos. Byl to on, kdo zajišťoval, že Ribéry s Robenem dostávali míče přesně tam, kde to nejvíc potřebovali. V sezóně 2011 až 12 se Bayern probojoval až do finále Ligy mistrů, které se hrálo přímo na jejich domácím stadionu. Kroos, kterému tehdy bylo teprve 22 let, byl klíčovým strůjcem úspěchu během celé sezóny. Nastoupil do neuvěřitelných 51 zápasů ve všech soutěžích, přičemž 7krát sám skoroval a k tomu přidal celou řadu asistencí. Jenže když pak Bayern padl z Chelsea v penaltovém rozstřelu, obrovský zmar a zklamaní smetli úplně všechno. A jak už to tak v podobných chvílích bývá, jeho výkony zapadly a nikdo je vůbec neřešil. Každopádně v sezóně 2012 až 13 pod vedením Jupa Heynckse dal mužstvu dohromady jeden z vůbec nejdokonalejších týmů v novodobé fotbalové historii. Byli nemilosrdní v útoku, nezastavitelní v obraně a neuvěřitelně elegantní na míči. Kroos se stal naprostým středem celé hry. S pozicí posunutou o něco výš záložní trojci na něj dopadla ještě větší odpovědnost za diktování tempa. V úvodu ročníku ho prostě nešlo zastavit. Jeho chytré přihrávky, bezchybné rozhodnutí a dokonce i často podceňovaná tvrdost střely z něj dělali samotné srdce celého Bayernu. V prvních 4 zápasech ligy nasázel 3 góly a nádhernou trefu do sítě Valencie otevřel svůj účet i v lize mistrů. Jenže přesně v momentě, kdy se historický zisk treblu zdal být na dosah, se všechno zhroutilo. V prvním zápase čtvrtfinále proti Juventusu utrpěl Kroos vážné svalové zranění. Zranění, kterého vyřadilo ze hry až do konce sezóny. Přišel o semifinále proti Barceloně, přišel o finále proti Dortmundu a chyběl i u oslav zisku historického treblu. A to byl obrovský zlom. Když se vedení sedlo, aby sezónu zhodnotilo, mluvilo se všude o Ribérim, Robenovi, Lámovi a Millerovi. Jméno Kroose zaznělo sotva mimochodem. Jako by jeho obrovský přínos během celé dlouhé sezóny úplně vymazalo to, že u toho nebyl v těch posledních minutách. Co bylo ale ještě horší, v klubu pomalu zralo přesvědčení, že se Toni Kroos vlastně dá nahradit a že Bayern bude v Evropě dominovat i bez něj. To zranění ho nepřipravilo pouze o finále, ale taky to kompletně změnilo pohled klubu na něj. Tenhle nový přístup vedl brzy k rozhodnutí, které navždycky změnilo dějiny fotbalu. Následně došlo na slavné vyjednávání o nové smlouvě. Kroos si řekl o vyšší plat.
Žádný megalomanský úlet, chtěl prostě peníze, které by odpovídaly jeho klíčové roli a srovnaly ho s jinými hráči, jako byl nově příchozí Mario Götze. V té době bral Kroos asi 4,5 milionu eur ročně, což ho v platovém žebříčku klubu řadilo někde na 15. místo. Pobíral úplně stejné peníze jako Claudio Pizarro, který byl v té době spíše náhradník. Götze dostal hned po příchodu kolem 10 milionů, Kroos tak chtěl logicky férově to samé. Reakce mnichovského vedení byla ale brutální. Ředitel klubu mu prý na rovinu vmetl do tváře: víc ti nedáme, protože nejsi hráč světové třídy. Pro Kroose to v tu chvíli nebylo pouze o penězích. Tady šlo čistě o respekt. Zase ho někdo extrémně podcenil. Pravda je taková, že Bayern nikdy doopravdy nepochopil, jak obrovský klenot vlastně drží v rukou. V létě roku 2014 tak Toni Kroos udělal krok, který navždycky formoval celé následující desetiletí evropského fotbalu. Zbalil si kufry, dal Bayernu s bohem a podepsal s Realem Madrid za pouhých 25 milionů eur. Jeden z nejgeniálnějších a nejvýhodnějších přestupů celého století. Bayern právě za zlomek ceny ztratil záložníka, na kterém se celá její hra točila. Po dokonaném přestupu odjel do Brazílie na mistrovství světa. V médiích se o něm moc nemluvilo a žádná velká očekávání nezbuzoval. Nebyl tváří německého týmu. Tohle místo patřilo Thomasu Müllerovi, Mesutu Ozilovi nebo Manuelu Neuerovi, tedy hvězdám, které všichni uctívali. Jenže uvnitř německé kabiny neměl nikdo žádné pochybnosti. Kroos byl pro ně přesně tím nejdůležitějším článkem, což dokázal hned v prvním zápase. Proti Portugalsku tahal za všechny nitky a při neskutečné výhře 4-0 si připsal 2 rozhodující asistence. A čím dál ten turnaj postupoval, tím víc rostl jeho vliv na hru. Ve čtvrtfinále proti Francii to byl právě on, kdo z přímáku poslal dokonale přesný centr na vítězný gol Hummelse. No a při té legendární demolici Brazílie 7-1 nasázel 2 góly v rozmezí pár minut. Ve finále proti Argentině ve extrémně vyostřeném zápase pod obrovským tlakem měl Kroos znovu klíčovou roli. Gól sice nedal a nebyl tím, kdo by zaplnil titulní strany novin. Tuhle slávu si urval Götze svým rozhodujícím gólem. Jenže bez Kroosovy přítomnosti v záloze a bez té jeho kontroly nad hrou by Německo na tenhle historický moment dost možná nikdy nedosáhlo. Na konci šampionátu dostal Toni Kroos od FIFA vůbec nejvyšší známku ze všech. Neuvěřitelných 9,7 bodů. Vyšší skóre neměl nikdo. Ani Messi. Jenže i přes všechna ta čísla a skvělé výkony byla pozornost veřejnosti a médií pořád nalepena na jiné. Kroos tak znovu měl obří podíl na gigantickém úspěchu, aniž by se za to dočkal potlesku. Jenže tentokrát už to bylo stejně jedno, protože zbytek světa konečně otevřel oči a v Realu Madrid pochopili, že tenhle člověk dokáže změnit úplně všechno. Jeho přestup do Realu přitom nebyl žádná velká divočina. Nebyl to žádný nákup v galaktickém stylu, žádná rekordní přestupová částka, žádná velkolepá show před tisícovkami fanoušků na stadionu. Kroos ale okamžitě zapadl do zálohy Modričovi s Casemirem, jako by tam hrál odjakživa, a hned se stal mozkem celého týmu. Jeho výběr místa na hřišti byl naprosto bezchybný. Přihrávky měl vypiplané na milimetr a herní inteligenci by mu mohl kdekdo závidět. Pod Carlem Ancelottim a později i Zidanem jeho důležitost pro tým ještě víc narostla. Jasně, Ronaldo sázel hat-tricky a Bale zase deptal obránce. Jenže když přišel na lámaní chleba, když rostl tlak, soupeř nesadil brutální pressing, tribuny divoce hučily a na hřišti ubývalo volného prostoru, byl to právě Kroos, koho spoluhráči okamžitě hledali očima. Byl to on, kdo soupeřově defenzívě pokaždé našel slabé místo. V sezóně 2015 až 16, kdy Real bojoval o další triumf Lize mistrů, byl Kroos dokonce nejlepším hráčem celého turnaje v počtu vytvořených šancí. Mezi lety 2016 až 18 dokázal Real Madrid něco, co všichni považovali za absolutně nemožné. Vyhráli Ligu mistrů 3krát v řadě. Ronaldo byl hlavní hvězdou týmu, Ramos kapitánem a Modrič kouzelníkem ve středu hřiště. Ale základem všeho, na který široká veřejnost tak ráda zapomíná, byl právě Toni Kroos. Fotbalista, který dělal z nemožných věcí naprostou rutinu. Zápas co zápas, sezónu co sezónu, Kroos šlapal s neuvěřitelnou jistotou. Byl to právě on, kdo držel celek pohromadě a nedovolil mu se sesypat. Celá hra a každý přechod do útoku stály na něm a procházeli jeho nohama. Když se podíváte na jakékoliv statistiky, čísla mluví za všechno. V tomhle historickém období byl Kroos nejlepším záložníkem s úspěšností přihrávek přesahující 92%. Vytvářel víc gólových šancí než většina klasických ofenzivních záložníků. A to přesto, že hrál mnohem hlouběji v poli. Přesně věděl, kdy hru nakopnout rychlou kolmicí a roztrhat obranu. A co bylo nejdůležitější, věděl, kdy nedělat vůbec nic. Podržet míč, počkat si, nechat soupeře podusit pod tlakem, dokud si neotevře ta správná mezera. Slavná záložní trojice Kroos, Modrič, Casemiro se stala naprosto legendární. Každý z nich měl roli, která dokonale zapadala do skládačky. Ale Kroos byl vždy tím jasným základem.
To naplno dokázala sezóna 2024 až 2025, která přišla hned po jeho odchodu. Modric byl sice pořád v kádru, vedle něj běhali mladí kluci, ale vůbec nic nefungovalo. Všechno se úplně rozpadlo. Porážky, vyhazovy manažerů, nové příchody, zkrátka klasický kolotoč. Jenže tenhle problém se nedokázal zacelit dodnes. Staré pořádky se nezměnily. I v dobách, kdy Real zvedl nad hlavu jednu trofej za druhou, zůstával Kroos spolehlivě ve stínu. Žádné obří titulky v novinách, žádný zlatý míč, jenom zlaté medaile na krku a absolutní dominance. Jeho poslední ročník v dresu bílého baletu byl tak monumentální, že už i fanoušci začínali chápat, jak těžké to bude bez něj. Uvědomovalo si to i konec konců vedení, kterého všemožně přemlouvalo, aby svou kariéru ještě o rok natáhl. Když Toni Kroos oznámil svůj odchod z Realu Madrid, žádné mediální zemětřesení ve stylu přestupu superhvězdy se nekonalo. Zůstala jen obrovská úcta, obdiv a hluboký smutek. Naděje se upínaly na Tchouaméniho, Valverdeho, Camavingu a Juda Bellingama. Na papíře vypadala tahle záloha přímo nabita talentem, jenže jakmile sezóna odstartovala, problémy na sebe nenechaly dlouho čekat. Real měl sice pořád obrovskou energii, ještě víc magie a ještě víc hvězd, obzvlášť když útočná řada čítala jména jako Mbappé, Vinicius a Rodrigo. Co jim ale rázem chybělo, byla kontrola. Zápasy, které dřív působily jako lehké procházky růžovým sadem, se rázem proměnily v urputné bitvy. Pod tlakem se záloha občas sesypala přesně v místech, kde dřív soupeře s naprostým klidem a tiše dusila. Přihrávky najednou začaly být ukvapené. Tempu hry chyběl dřívější řád a jistota. Neviditelná niť, která dřív pevně svazovala obranu, zálohu a útok v jeden dokonalý celek, byla rázem pryč. Nedá se říct, že by záložníci v Madridu byli špatní. Naopak, patří k absolutní světové špičce, ale nikdo z nich nedokáže to, co uměl Kroos. Tchouaméni sice skvěle čistí prostory a přerušuje soupeřové akce, ale s míčem na kopačkách si netroufne na to, co předváděl Kroos. Valverde dokáže svou obrovskou silou a dynamiku přitáhnout míč dopředu, nebo vypálit nechytatelnou ránu, jenže neumí v pravý čas zabrzdit ani naopak, chytře zrychlit. Bellingham přináší góly, magii a obrovský charakter, ale chybí mu ta chirurgická přesnost a chladnokrevnost, která drží tým pohromadě pod obrovským tlakem. Kroos byl víc než jenom nahrávač, byl mistrem rytmu, dirigentem, který dokázal vést 11 hráčů na hřišti jako jednoho jediného muže. A stejně jako kdysi Bayern, i Madrid přišel o něco mnohem cennějšího, než si v tu chvíli připouštěl. Ztratili tu malou neviditelnou součástku, bez které se celý stroj zadrhává. Takového génia, jako je Toni Kroos, nejde jen tak nahradit. Jeho absence se projevuje úplně všude, v klubu i v repre. Ve fotbalovém světě, kterému vládne rychlost, kličky a efektní show, postavil Toni Kroos celou svou kariéru na pilířích, který si všimnul málo kdo. Nenaběhal víc než ostatní, nebyl rychlejší ani skokánsky nadějnější a soupeře neobcházel obloukem. Viděl ale hru dřív, čistěji a jasněji než kdokoliv jiný na světě. 6 triumfů lize mistrů, 1 mistrovství světa, desítky trofejí. Samotné poháry sice jeho skutečný vliv nedokážou plně vystihnout, ale jedna statistika mluví za vše. Přesnost přihrávek Tonyho Kroose neklesla pod 92% 11 sezon v řadě. Jeho vůbec nejhorší sezóna v tomhle ohledu byla 2012 až 13, kdy spadla na 90%. A možná právě v tom spočívala ta největší síla Tonyho Kroose. Byl to tichý génius, jehož cenu a význam naplno pochopil až tehdy, když zmizel. Teď, když už je pryč, fotbalový svět konečně chápe, co na něm bylo tak výjimečného. Možná trochu pozdě, ale uznat pravého mistra není pozdě nikdy. No a pokud se ti tohle videjko líbilo, určitě mrkni na další, který máš právě na obrazovce. A taky tedy napal odběr. Díky a vidíme se příště. Čau!